17. brigády Krumpína je přípravy do vězňů na bázi nástupiště. Dopoledne se v Ostravě oteplilo. Meteorologové hlásili vyšší tlak od baltu a lidé už plánovali, co budou dělat v sobotu a v neděli. Ve městě sice začínala každoroční výstava, ale jinak to byl obyčejný letní den. A to, že právě tento den přijela do Ostravy 16-letá Hedvika Miloňová z Vrbna, ho neučinilo o nic zajímavější. Přibližně v téže době se v bistru na Gottwaldově třídě domlouvala 30-letá Libuše Zahradníková se svým stejně starým milencem Emilem Kučerou. To, o čem mluvili, bylo pro ně tak důležité, že si ani nevšimli muže, který je už delší dobu sledoval. To už bylo zajímavější, i když ne neobvyklé. Takové věci se v životě stávají. Mnohem horší zážitek čekal ten den zaměstnance zdravotního střediska číslo 12. Kdo si neznámý odložil v čekárně dítě a odešel, aniž si ho kdokoliv všiml. I to se někdy stává. Maminky a tatínkové jsou roztržití. Neobvyklá a hrůzná byla však na této události skutečnost, že dítě bylo mrtvé.
ti nemůžu nic vysvětlovat. No, rozhodně mě dneska večer nečekej. Ano, něco mimořádného, bohužel. Už musím končit, já tě ještě zavolám. Je to zlý případ, soudruzi. Jediná naše výhoda je v tom, že dosud nic neproniklo na veřejnost. Dovedete si představit, jaká by vznikla panika. Maminky by se bály z domu a zvláště dnes, kdy ve městě začíná výstava, by v každém neznámém člověku viděli únosce dětí. Utajení celé záležitosti musíme udržet co nejdéle, to je rozkaz. A teď stručně k tomu, co víme. Před týdnem nechala stát paní Březinová kočárek se čtyřměsíční dcerou Janou před samou sluhou na náměstí Lidových milicí. V obchodě byla jenom 5 minut, ale za tu krátkou dobu stačil někdo dítě odvést. Ačkoliv to bylo ve špičce, kdy je kolem samoobsluhy plno lidí, nikdo si ničeho nevšiml. Zpočátku to vypadalo jako nejapný žert. No, spíš krutý než nejapný. Ale sami víte nejlépe, že někteří zdejší chlapi mají drastický smysl pro humor. A slyším. Ano. Tak mi to sem pošli, já se na to podívám. Soudružko, dávejte všechno, co je pro mne na příjem. Touší, kdo je tam teď místo tebe? Havránek. Řekni mu, ať se nikoho nepouští. A ať přepíná jenom ty hovory, které jsou důležité. Kde je na Koručík Bauch? Jak to, že tu není Adámku? Řekl jsem, že svolání platí pro všechny. My jsme ho volali, není doma. Snad mu to žena vyřídí, aby přišel, až se ozve. A proč by mu to nevyřídila? No, ženských člověk nikdy neví. Říkal jsem, že to zpočátku vypadalo jako hrubý vtip. Ale další den jsme našli kočárek zastrčený za čekárnou autobusové zastávky do Havířova. Pátrali jsme v tom směru, začali vyhodnocovat podezřelé osoby, matky, kterým zemřelo dítě, duševně narušené ženy, recidivisty. Ale pokud jim nic důležitého se neobjevilo. Až dnes asi před 1:30 volali ze zdravotního střediska číslo 12. Našli tam unesenou holčičku. Byla mrtvá. Dítě bylo odloženo v čekárně kožní ambulance, kde se dneska neordinuje. Ke všemu ještě byla polední přestávka. Pacienti by si určitě něčeho všimli, ale takhle nemáme zase nic. Poslal jsem tam výjezdovku a vás jsem pozval, abychom se poradili. Tak to je zatím všechno. Víme pouze to, že někdo unesl kojence. Nevíme, proč to udělal. A dokonce nemáme ani tušení, jestli je to muž nebo žena. Major Kilián byl pevně přesvědčen, že pachatele najdou. Starost mu dělala otázka, jak dlouho to bude trvat a co všechno se ještě během té doby může přihodit. Nevěděl, že člověk, kterého musíme najít, byl v této chvíli nedaleko. Seděl v jedné z ostravských advokátních poraden a mluvil právě o dítěti. Jestli vám dobře rozumím, slečno Hánová, jste matkou asi 5měsíční dcerušky, a chcete, abychom otce dítěte, inženýra Jiřího Kalvinského, přiměli k placení alimentačních příspěvků? Já od něho žádné peníze nechci. Tak co tedy? Aby se přišel na holčičku podívat. A to ještě neviděl? No to všem. Snad by bylo nejlépe, kdybyste zašla na odbor sociální péče. Nebo ještě lépe, kdybyste se obrátila přímo na podnik, kde pan inženýr Kalvinský pracuje. Pokud to všem víte. Vím. Na ředitelství OKD. Co jsem dlužná? Nic. Neposloužil jsem vám žádnou odbornou radu. Tak děkuji. Naschledanou.
Major Kilián nemohl také vědět, že jeho nadporučík Bauch se nedostavil na poradu, protože sledoval dvojici milenců. Sledoval je už několik dní. A to, že jsou milenci, ho na nich zajímalo nejméně. Zatím jim nemohl nic dokázat, ale měl jakési tušení, že právě tento den mu přinese úspěch. Co už major Kilián vůbec nemohl vědět, byla skutečnost, že Hedvika Miloňová je ve městě a právě se marně snaží dovolat své přítelkyni Evě Weissové. Dokonce by ho asi toto zjištění příliš nezajímalo, protože v těchto okamžicích neměl ještě o existenci obou dívek ani tušení. Že by někdo z legrace jako vtip unesl matce dítě, to se myslím dá vyloučit. Neměl by ho u sebe týden. Buď se chtěl pachatel rodičům pomstít, ale to by se za tu dobu zjistilo, a nebo má někdo vnitřní potřebu přivlastnit si dítě, jakékoliv, natrvalo. A tohle odložil, protože bylo mrtvé. Ovšem, jestli je to tak, tak můžeme čekat další únos. Souhlasím. Co navrhujete? Uvědomit hlídky na ulicích, nakonec je výhoda, že jsou kvůli výstavě zdvojnásobeny. Znovu hledat v evidenci, ale hlavně začít na tom zdravotním středisku. Dobrá. Pověřuji tím úkolem vás a nadporučíka Faltu. Já teda nevím, ale já ještě jsem sloužil v Praze a honili jsme ve 64. to šustu. Tak nám ohromně pomohla televize. Vy jste věděli, jak vypadá, co má na sobě. Dokonce jste znali i jeho jméno, proto to k něčemu bylo. My bychom jenom poděsili město a to potřebujeme ze všeho nejméně. Co zas? Slyším. Máme tady hlášení o pohřešované. Moment. Pište. 16-letá Hedvika Miloňová utekla rodičům z Vrbna, vzala sebou pravděpodobně matčinu vkladní knížku na jméno Aurélie Miloňová. Rodiče předpokládají, že utekla do Ostravy za svou kamarádkou Evou Weissovou. Miloňová je asi 156 cm vysoká, štíhlé postavy, na blond odbarvené vlasy. Ano, konec. Adámek, rozešlete popis hlídkovým vozům a vemte si to na starost. Provedu. Říkám vám, teď tam nemůžete, náčelník má operačku. Chci mu jenom něco ukázat. Co máte, fotr? Nesu to náčelníkovi, aby viděl, jak má zabezpečený výstaviště. Víš, jaký to má v obsah? No nevím, a celkem za to mě to ani moc nezajímá. Ale tohle rozešleš hlídkovým vozům a všem klukům, co jsou ve službě. Ne? Jo, hned. Město.
Tak co je ještě? Ale mám vypůjčený služební auto. Za chvíli musím odjet. Nevíš, jak to dlouho může trvat. Ježiš Maria Fotr, my tam máme kvaltovku a vy na nás nějakým blbým minimesem. Vlasy dlouhé, blond, oči hnědé. Ono to teď opravdu nejde. Oblečena. Kalhotový komplet do oranžové barvy. Slyším. Ano. Rozuměl jsem. Přijedeme tam. Konec. Kapitán Touš zůstane tady napřímo a zařídí všechno potřebné. Piš si. Ve 2:15 bylo oznámeno hlídkou, že nedaleko autobusové zastávky Lhotka byl neznámým pachatelem přepaden příslušník veřejné bezpečnosti. Na místě je skupina pracovníků obvodního oddělení. Vyšetřování povedu sám spolu s poručíkem Lukášem. Ten přepadený je nadporučík Bauch. Byl pobodán nožem a zranění je vážné. Co to znamená, zranění je vážné? Zatím vím jenom to, co jsem řekl. Mám zavolat k němu domů? Ne, to zařídím sám. To už zůstane tady napřímo, jak jsem říkal, a pěnka v asfaltu odjedou na to středisko. To snad může počkat, ne? Já žádám, abych byl přizván k vyšetřování toho přepadení. A proč? Protože Bauch je můj kamarád. A já vám slibuju, že si nedám pokoj, dokud toho grázla, co to udělal, nedostanu. A dokud ho nepřizabijete a neskončíte ve vězení. Právě proto jdu na to sám. Soudruzi, každý ví, co má dělat. Odchod. Lukeši, napřed pojedeme do nemocnice a Havránek by měl jít s námi. Co zdru náčelníku, proč mě nevezmete sebou? Protože jsem za Lukeša. Moc toho nenamluví a je klidnější. Nemyslí si, že ti nerozumí, madámku, ale snaž se taky porozumět mě. Pomoc raději Trinkavu. A podívej se na ty evidence recidivistů. Ať to zní, jak to zní, ale mnohem důležitější než zraněný Bauch je pro nás pořád ten neznámý únosce dětí. V zájmu vyšetřování je ovšem nutné o celé záležitosti nemluvit. Alespoň zatím. Rozumím. Tady pan Nekuda možná někoho viděl. Dobrý den. Dobrý den. Byla to ženská, pane kapitáne, taková drobná a hubená. Na sobě měla takový dlouhý tmavý kalhoty a takový ten kabátek s kapsama, co se teďka nosí. Odešla odtud? To já nevím, ale já si myslím ovšem, že byla nějaká divná, když šla kolem vrátnice. Víte, to člověk pozná. Nebyl to hubený mladík s dlouhýma vlasama? Mladík? Co? Vlastně moh. Já jsem mu přes ten vysoký límec neviděl do tváře, ale když to teď říkáte... No, vidíte, pane kapitáne, a já bych řekl, že něčeho takového je schopná jedině ženská. Děkujem. Tyhle ty ochotný svědky mám rád, zvlášť, jsou to starý děci. To mě, kdy to bylo? 59. Jo. Jeden takovej svědek, důchodce, tahal třikrát za sebou až do Hřiněvce a pořád si vzpomínal na něco novýho. Já jsem tam za ním jezdil a říkal jsem si, je to starší člověk, ono se mu to pomalu vybavuje. Houby, on chtěl, aby se ho považovali, že má styky s bezpečností. To už nám nezbývá nic jiného, než si vykládat nějaký fousatý historky. Co je ti? Co? Nic. Já na toho Baucha taky pořád myslím. Když se od něho něco dovíme? To nevím. Jak to nevíte? Můžete mluvit nahlas, pacient je v bezvědomí. Proto vám taky nemohu říct, kdy bude schopen rozhovoru. Možná dnes, možná zítra, možná vůbec ne. Přece jenom bych si přál, aby tady zůstal můj člověk. Je-li nějaká naděje, že by se Bauch probral? No prosím, ale nečekejte zázraky. Zraněný ztratil hodně krve. Že žije, je jeho velké štěstí. Víte aspoň, kdo mu to udělal?
Zjistit pachatele bude těžký, soudru majore. Tady jsme nenašli nic. A co pes? Dovedl nás jenom na louku. A tam se stopa ztratila. Vzali něco Bauchovi? Zase, že ne. Doklady peníze měl v kapsách. A pistoli? No, to musel mít vůbec u sebe. Nemusel. Ale mohl. Co tamhle? Rekreační oblast, soudru majore. Je tady pětkrát. Tohle je seznam majitelů. Ti dva první jsou tady dneska od rána, ale nic neviděli ani neslyšeli. Zbylé tři chaty toho inženýra Večorky, paní Ciprové a Henrika Brody jsou zamčené, zámky neporušené, uvnitř nikdo není. Spojili jste se s majiteli? No, to snad až později, soudru majore. Máte pravdu. Teď my zatím ani nevíme, na co se jich zeptat. Našli jste něco? Není tam Bauchova pistole? Tady v autě? Ne. Někoho zřejmě sledoval. To je jasné. Ale koho? Celní odbavení bude až v Polsku při vyzvednutí za lebe. Jo, dobrý. Ovládej se trochu. Když já mám strach. Blázni, o nás přece ještě nemůžou vědět, ne? Soudruhu poručíku, my jsme před domem té Vajzové. Ještě nepřišla z práce. Tak na ní počkejte a zůstaňte pak na blízku. Až se u ní Milňová objeví, tak ať ji zdrží a upozorní vás. Jo, a řekněte taky té Vajzové, že kdyby nechtěla spolupracovat, že by to mohlo pro ně mít docela vážné následky. To je ona. Děkuju. Dobrý den. Slečna Eva Vajzová. Ano. Znáte Hedviku Miloňovou z Vrbna? Mluvila jste s ní dneska? Ne. Co s ní? Holky, co dokážou roztočit sál, ty všude rádi vídaj. Stačí, kdo truchlí, i ten, kdo se smál. A nemaj zvláštní výdaj, do číšení víno oběd na tvář. Noci se spíš varahví, tak potvrdíš sám je prýma. Ale že bychom si někam sedli? Někým spáním pro mě poslanou sním a říkám, že mi přišla téměř na zavolanou. Ono umíš mluvit? Hele, když si hrát a neobtěžuji. Jo? Mě trápí, čím se odvděčím, ať zalezla.
Nic. Recidivisty, kteří měli co dělat s dětma, můžeme vyloučit. Já si taky nedovedu představit, že by u nás někdo unes dítě, aby potom za něj žádal výkupné. A nebo aby ho zemsty zabil. Proč? Já si pamatuju takový případ. Bylo v 61. Ne, počkej, ve 62. V 61. Nezlob se. On to bude bez pochyby velmi zajímavý případ, ale až potom, jo. Když to dítě umřelo, proč ho pachatel neodložil někam stranou? Proč s ním šel na středisko, kde je tolik lidí? A jestli si myslel, že se dá zachránit, proč se o to nepokusil? To vůbec není normální. Líbí se ti ten medvídek? To není medvídek, to je míšan. A chtěla bys ho? Tak víš co, jdi si ho koupit a já ti zatím sestřičku ohlídám. A, vezmi si to. No. Ale to není sestřička, to je přece Petříček. Drážka. Tak už běž. Je to 3měsíční synek ve vínově červeném kočárku. Matka šla naproti do domu obuví a s dítětem nechala jeho 6letou sestru. Ta ženská říkala, že jí kočárek ohlídá. Ženská? Všim si jí někdo? Tady ta slečna. Viděla jsem ji přes výklad. Mluvila s tou holčičkou. Dokázala byste jí popsat, jak vypadala, co měla na sobě? Byla spíš štíhlejší, tmavé vlasy, na sobě světlý kabátek s vyhrnutým límcem, černé nebo modré kalhoty, ale určitě tmavé. Možná, že to byl hubený mladík. Představte si trochu delší vlasy. Ne, byla to žena. Mužského bych přece poznala. Tak ten dědek ze střediska nelhal. Zavolej Toušovi popis. Nepláč, no tak.
Tady pánové ti bratříčka najdou. Nadporučík Pěnkava. Ten Michlová. Víte už něco? Kočárek je vínově červené barvy s bílým pruhem na vysokých kolech a hledaná žena s ním odjela směrem ke Slezské Ostravě. Čas únosu 16.15. 16.15. Všechno? Poslouchej, půl hodiny náskoku to není tak moc. To bychom neměli propást. Co? Dejte mi město. Adámek, hlášení hlídkám a všem ve službě. Hledejte ženu s vínově červeným kočárkem a tříměsíčním dítětem mužského pohlaví. Popis ženy. Dobře, ale opatrně. Víš, že nesmí vzniknout žádná panika. Co? Černé nebo modré kalhoty. Pořád je bezvědomý a starý se ještě nevrátil. Zavolají vás, kdyby bylo potřeba. Lékař mě ale ujistil, že Standův stav není beznadějný. To... Kdo mu to udělal? To se právě snažíme zjistit. Kde má Standa svoje věci? Ve stole. Ale je to zamčený. Já vím. Poslední půl roka si strpčuju Standovi život, i když nerada. On je cti žádostivý, to já vím, ale proto přece nemusí být každý večer pryč. Adámek mi už domluvil. Oni jsou se Standou kamarádi. Ale já si myslím, že mám pravdu. V životě jsou přece jiné věci a nejenom práce. Tohle mi ze začátku manželka říkala taky. Nedovedla pochopit, proč zrovna já nemám pro rodinu tolik času jako ostatní. A pak to pochopila. Zvykla si. Paní Bauchová, prosím vás. Neslyšela jste Standu v posledních dnech mluvit o nějakém zahradníkovi? Nebo zahradníkové? Proč? Přišel jste na něco? Zdá se, že ano. Dej si něco ostrýho.
A raději dvakrát. Tak jsem to přines. Kolik? 120 áců. Kolik zlotých neseženu? Nejvíš tak polovinu, ale dřív než 10 je nepřinesu. Stačí do půlnoci. V jednu nás odlifruje Stašek do Polska. Moment. Koho nás? Mě a Zahradníkovou. Je nahoře v kavárně. Přiveď ji radši sem, až to tady zavřu. Počkej. Kde je to? Jeden, co rád očumuje hoši. Možná, že se mu líbíš. Děkuji. Prosím, za málo. Ohně a pití je tady všude dost. Vy budete v Ostravě pracovat? Tak to jsem uhodl skutečně jenom čirou náhodou. Vševědoucím nejsem, ale nějaký důvod na vázání konverzace se najít musí. Dovolíte, abych si přisadil? Nebojte se. Já se s vámi o práci bavit nebudu a nebudu, neboť jsem to neměl ani v nejmenším úmyslu. Ale kdybyste mi laskavě prominula moji zvědavost, přeci jenom rád bych věděl, kde budete zaměstnána, abych... Ale já opravdu nevím. Jo, ještě nevíte. No jo, máte pravdu. Člověk se musí napřed trochu porozhlédnout. Zkrátka, aby věděl, do čeho jde. Že já. Ale promiňte, já jsem se ještě nepředstavil. Na jméno Maximilián Hubert. Hubert po otci, Maximilián po křtu. Hedvika Miloňová. To je krásné jméno. Hedvika. Velice mě těší. Slečno Hedviko, mohu vám tak říkat? No. Já jsem provozním taneční kavárně Akord. Kdybyste náhodou neměla co dělat, třeba dnes večer, tak si ne, vás... Ne, já dnes večer nemám čas. Není to u nás špatné. Já bych si vás nedovolil nudit. Výborná hudba, mladí lidé. Drinky máme rozhodně lepší než tady. Přesto si vás dovolíme něco pozvat. To... Co pak? Mám se sejít s kamarádkou a musím ji ještě zavolat. No prosím. Můžete přijít obě dvě. Majzová. Ahoj, Evi, tady Hedvika. Tak já jsem přijela. Proboha, holka, kde jsi? Hledá tě policie. Cože policie? Nemůžeš, čekají na tebe před domem. Naši oznámili, že jsi utekla a policie ti tě hledají po celém městě. Co chceš dělat, Hedviko? Haló, slyšíš mě? Slyšíš, Hedviko? Hedviko? Evi, prosím tě, neříkej nikomu nic. Já ti ještě zavolám. Prosím, děkuji vám. Co? Jak je dcerušce? Je to v pořádku, pane domácí.
Dostal antibiotika a teď spí. To je dobře. To je dobře. Je ten kočárek váš? Já jsem Petr Michl, prosím vás, řekněte mi pravdu. Manželka říkala, že už se ztratilo víc dětí a jedno, že prý snad našli udušené. Ale ne. Tak co? Je to naše. Podívejte se. Jsme u nosti na stopě. Je to žena. Říkám to jenom vám. Nechte si to pro sebe. Jakékoliv dohady a řeči mezi lidmi by mohli pachatelku varovat a stížit tak nalezení vašeho Petříčka. To přece nechcete. Samozřejmě, že ne. Prosím vás. A co je s tím udušeným dítětem? To zemřelo normálně. Promiňte. Soudou pod praporčíku, co ty lidi? Rozejděte se. Co se vlastně stalo? To já nevím, paní, já mám jenom zjistit svědky. Co vy? No co, co já? Neviděl jste na dvorku nějakou ženu s kočárkem? Ne. Ostatně, co je mi do toho? Taky pravda. Co mi stalo ve 53. v Praze. Ptal jsem se jednoho zaměstnance bývalý továrny Aktofot, jestli neviděl, že by někdo otvíral skřínky jeho kolegů. On mi taky odpověděl, co mu do toho. No a? No nic. Pak otevřel svoji skřínku a zjistil, že mu ukradli 6000 korun. 6000 korun, milej pane, ve 53. to byly nějaký peníze. Co mi to vykládá? No, viděl jí někdo? Zdá se, že ano. Prohledej všechny zásuvky. Někde přece musí být. Jedna z nájemnic potkala před domem ženu s kočárkem a ta odpovídá podpisu. Navíc si ještě vzpomněla, že asi před rokem ji viděla na gynekologii fakultní nemocnice s počínajícím těhotenstvím. Který matka, které zemřelo dítě? Nebo ho ztratila. Falta teď objíždí všechny nemocnice a skální podklady. Zeptej se ještě zbrojíře. Hergot, nevolej pořád do té nemocnice. Co Hedvika Miloňová? Před domem té její přítelkyně Evy Vajzové se zdržuje lítkový vůz. Miloňová se ještě neobjevila. Možná, že vůbec není v rozpravě. No, uvidíme. A teď k Bauchovi, taky jsem na něco přišel. Pamatujete se na zahradníka? Zahradník? Vyloupená pošta v Karviné. Už je pěkně dlouho. A nedělal to zrovna Bauch? No právě proto. Zahradník dostal 5 let, ale ty peníze 120 tisíc se nenašli. A tohle měl Bauch doma. Ve svém psacím stole. Pane Bauch,
Jak jsem vás upozornil, ty zahradníkovy peníze má určitě jeho žena, která je teď utrácí se svým milencem. Doslechl jsem se, že se scházejí někde za Ostravou. Sledujte ji, já to zkusím taky a ozvu se Erwin. Erwin? Asi někdo z galérky, i když to vyjadřování na to nevypadá. Požádal jsem paní Bauchovou, aby nám zavolala, kdyby se skutečně ozval. Tak co? Tak to je zlé. Co je zlé? U Baucha se nenašla jeho pistole. V bytě má jenom prázdné pouzdro. A tady v budově taky není. Major Kilián sice neměl žádné důkazy, ale nemýlil se, když soustředil své podezření na dvojici, ze které věděl jenom Olibuši Zahradníkové, zatímco Emila Kučeru měl teprve poznat. Netušil ovšem, že osud obou se v této chvíli naplňoval nikoli pouze jeho přičiněním. Přeci jsem nemohl vědět, že ten chlap je od policie. Proč by za náma chodil někdo jiný? Aby mohl všechno vyžvanit Zahradníkovi, až se vrátí, no? Nebuď malá. Stejně jsme se chtěli odsunout kousek dál, tak co? V Polsku mám známý. Tam nás nenajdou. Jak dlouho? Jestli se tam vůbec dostaneme. Stašek se vyzná, jenom se neboj. A kdyby, no tak... Co kdyby? Nejsem žádnej otrok, aby mě mohl každý fízl zbalit. Tak já jdu pro ty prachy. Všude už je zavřeno, tak... Tak buďte tiše. Také nadporučík Pěnkava, hledající každou, třeba i malou stopu, měl pravdu, když zamířil své pátrání na ženy, které nějakým způsobem ztratili svoje vlastní dítě. Nemohl ale vědět, jak složitá je situace Věry Hánové a co všechno bude ještě třeba zjistit k pochopení jejího počínání. Pan Kalvinský doma? A kdy přijde? Jedna známá. Mám věřit, že dceři se vede dobře. Už bude vědět. Já vím dobře, že jste to vyslečno Hánová. Buďte tak laskavá a nedělejte si z nás blázny. Jednou jste se synem rozešli, žádné dítě, pokud bylo vůbec jeho, se nenarodilo. Tak nás neobtěžujte. Nebo vás předám bezpečnosti. Jenom poručík Adámek, stále nespokojený s přiděleným úkolem, se mýlil. Hedvika Miloňová v Ostravě samozřejmě byla, měla strach a nevěděla, co má udělat. A shodou okolností to byla právě ona, jejíž případ mohl být vyřešen nejdřív. Dneska máte všude narváno. To víte, na výstavu jezdějí sami kulturní lidi. Co znáte, ty v obyčejní končí.
Hele, už jsou zase tady. Prej zabili nějakýho policajta. Váš občanský průkaz, slečno. Váš občanský průkaz. Laskavě mi ho vraťte, já ještě musím dostat dobu. Proč my se musíme pořád na někoho ohlížet? Jednou jsou to maminky a po druhý zase výstava. Já bych do toho šlápnul. Tohle je piplačka a spoléhání se na nějakou náhodu. Pokud jsme kdy něco udělali, Adámku, bylo to vždycky jenom tím, že jsme měli trpělivost na tu piplačku. Že jsme předvídali náhody a že jsme brali pohled na obyvatelstvo a nerozčiluj se. Tím Baukovi nepomůžeš. Lukáši, ať nám udělají kafe. Vy počkejte na faltu. A vrhněte se na ty údaje z nemocnice. I kdyby to mělo trvat do rána, nedá se nic dělat. Jde o čas. A já se pokusím s Lukešem zjistit, kde bydlela v poslední době ta Zahradníková. V jejím bytě ji neviděli už 3 měsíce. Je tu něco kvůli Bouchovi? Pojďte dál, co je? Možná nic, soudruhu majore, ale člověk nikdy neví. Tyhle cigarety jsme našli u Boucha. Jsou na nich jeho rukou napsaná 2 jména. Bush, Cis. Ať se na ta jména podívají v evidenci. Čím dřív něco zjistíme, tím líp. Ježišmarja, potře se zase s tím Minimaxem. Říkal jsi, abych přišel později. Tak já vám to teda řeknu. Jestli starej neměl předtím čas, tak teď už ho vůbec nemá. Stačí? Počkej, dej sem tu krabičku. Vy jste tady pořádně dlouho, co? Neznáte náhodou jméno Bush? Jo. Důchodce z Havířova. Upravuje soukromě krby, ale je to hrozný zloděj. Já to myslím tak. Nadporučík Beck byl přepaden, leží teďko bezvědomí. A my máme jenom tuhle krabičku od cigaret, na kterou si napsal tahle 2 jména. Něco mi to připomíná. Telefonní seznam. Cože? No, takhle jsou v telefonním seznamu nadepsané stránky. No jo, vy máte pravdu, fotr. Zřejmě mu šlo o někoho na téhle stránce seznamu. Byl v situaci, že si stačil udělat jenom tuhle poznámku. No, možný to je. A kdo ho mohl zajímat? Je tam Ciprová? Jo, tady. Tak se jmenuje majitelka jedné z chat, u kterých byl Bauch přepaden. Těmihle přístroji je vybaven celý prostor výstaviště. Obsahově nejsou schopni uhasit ani sirku, a navíc jich málo. Nahradit je pořádnými, které odpovídají předpisům, je prkotina. Jenže bez tvýho příkazu mě to nikdo neudělá. Soudruhu majore, můžete na okamžik? Promiň.
Když nás tady nechali, tak jim aspoň vypijeme kafe, ne? Za ten nápad s telefonním seznamem si ho zasloužíte. A jo. Chápeš, že s tím neuhasíš ani sirku? A jo. Náčelník nebude? Ten je pryč, fotr. Odjel někam s Lukešem. A kam zase? Si prvá tu dělá v kantýně. Za chvíli končí odpolední směna. Provedla něco? Já, že bych to musel hlásit. Major Gillian. Dobrý večer. Paní Ciprová, znáte Libuši Zahradníkovou? Ano. Nepůjčila jste jí náhodou svoji chatu? Měla od ní klíč. Ale dneska mi ho vrátila. Kdy? Totiž nedala mi ho osobně. Volala mi tak, mohlo být tak 11:30, že potřebuje na pár dní odjet, že mi ho nechá pod rohoškou. Když zavřeli Zahradníka, tak už s ním nechtěla dál žít. Jenomže neměla kde bydlet. Tak jsem jí dovolila, aby si svoje věci dala ke mně do chaty a přespávala tam, než si něco najde. Já vím, že měla milence. Přála jsem jí ho potom, omyl se Zahradníkem. Kdy jste jí s ním viděla naposledy? Myslím s tím milencem. Víte, Libuše mi o něm vyprávěla. Já ho totiž vůbec neznám. Ale Libuše říkala, že je to slušný člověk. Klíče tady. Libušeny kufry jsou pryč. Takže ten výlet na několik dní bude asi delší. Paní Ciprová, vzpomeňte si. Jak se jmenuje ten milenec? Víte, ona Libuše vždycky jmenovala jenom křestním jménem. Počkejte. On měl podobné jméno jako Zahradník. Jmenoval se Kamil. Nebo Emil. Nesu jenom za 40 000. Víc jsem nesehnal. A co já? No dovol, odprejskni. Tak abys náhodou nešel ty, víš? Já jsem tady doma. Jsou to konec konců tvoje prachy. Vůbec mě nenapadlo, že jde o Miloňovou. Jinak bych ji samozřejmě nenechal utéct. To nevadí. A když teď nemá ani občanku, ani peníze, tak musí konečně jít k té své přítelkyni.
Kolikrát mě napadlo, že tohle vyhodnocování kartoték člověka vlastně jenom stržuje. Mělo by se to dělat jinak. Jak? Líp? Jak líp? To právě nevím. Koncem, no jo, 49. sloužil na kladně nějaký Miklošovič. On nám přišel od armády. A vždycky jsme dlouho nemohli něco zjistit, tak se strašně rozčiloval, že by se to mělo dělat jinak. Kdyby se měl národ rozdělit do čet, rod praporu, pluku a tak dále. A jeden člověk, že by měl vždycky vědět, co dělá 30 lidí, další, co dělá 120 lidí, třetí, co dělá 500 lidí. No a když by se něco stalo, tak by se zavolalo jenom těm vedoucím a hotovo. Dobrý, co? Spíš blbý. Stejně mě rozčiluje představa, že my se tady trápíme nad stovkama kartiček, možná úplně zbytečně, a někde ve městě je s úplně bezbraným dítětem bláznivá a možná Bůh ví čeho schopná ženská. Holčička má hlad. Tady nám bude chutnat. No, nabumbáme se hezky, ukáž. Vezmi to na chvíli za mě. Zkus zavolat, kdo se má na tebe dívat. Nemocnice? Linku 310, prosím. Nic nového, ale byl to primář a říkal, že žádné komplikace nenastaly, tak to by snad bylo dobrý, ne? A jak to vypadá u nás? Taky nic. Máš na to, že se nějaký komplikace určitě dostaví. Ale zatím, ahoj, já ti ráno zavolám. A ten milenec Zahradníkové se jmenuje Emil Kučera, jak jsme zjistili na městě. Byl trestán v Opavě pro ublížení na zdraví. Tady máš nacionále obou. Zavolej mým jménem plukovníkovi a požádej o vyhlášení celostátního pátrání. Slyším. Dobrý večer. Ano, je tady. Bokulva. Kilian? Výborně. Hned jsme tam. Ozval se Erwin, ten Baukův informátor. Douši. Kdyby se mezi tím něco pohnulo s případem Miloňová, zaříď to. A Adámek pojede s námi.
ten člověk v 11 volal a představil se jako Erwin, řekla jsem, že Standa nechal vzkaz, aby přišel. Se mu nechtělo, pořád se vyptával, ale nakonec slíbil, že to bude za půl hodiny. Můžu ještě nějak pomoct? Jít do pokoje a dělat, že tu nejste, když budete tak laskavá. Jano. Já jsem volal do nemocnice, žádné komplikace nehrozí. Prosím, promiňte, prosím, to je asi omyl. Ale není. Ne. Nemám, co bych před bezpečností tajil. Doslechl jsem se, že Kamil Zahradník svěřil uloupené peníze své ženě, které zcela důvěřuje. Což je, prosím, nepochopitelné. K věci. Protože ty peníze patří státu, pokládal jsem za svou občanskou povinnost oznámit to panu Bauchovi. Samozřejmě nezištně. Ovšem. Kde je teď Zahradníková s Kučerou? S kým, prosím? S Emilem Kučerou, svým milencem. Sám jste na něho Baucha upozorňoval. Ovšem. Člověče, nechte té komedie. Nám jde o čas. Kde je, prosím, pan Bauch? V nemocnici. Byl pobodán nožem a já jsem přesvědčen, že to udělal Kučera. Ne. Bohužel ano. Tak kde jsou ti dva? Víte to nebo ne? Ano, prosím. Já... Které je to okno? To nahoře, prosím, nad vchodem. Je to místnost lázeňského. Kdybyste ještě dovolil... Pan Bauch mi něco slíbil. Jistě to splní. Ovšem... Pane Kučera, my víme, že tam jste. Nedělejte hlouposti a pojďte ven. Proboha, nestřílej. Šváň.
kroutím, ale chytnout mě s tímhle, tak jsem odkecanej na do smrti. A co jste vlastně provedli? Nekecej a schovej to. Tak to teda ne. S tím se mnou nepočítej, rozumíš? Ne! Nechte to! To canej jede! Tady ho máte! Ale soudruzi, já za nic nemůžu! Ke zdi, ruce nahoru. Pojďme. Teď by bodlo jedno pivo. První věta, kterou od tebe dneska slyším, a hned tak rozumná. Major Kilián měl dobrý pocit nikoli jenom proto, že s poručíkem Lukešem ukončili svou dnešní práci. Díky svým zkušenostem věděl, že případ, který vypadal tak složitě, se teď už brzy vyřeší. Ještě chvíli budou pachatelé zapírat, ale strach, sobectví a snaha zachránit sebe sama je nakonec donutí mluvit pravdu. Major Kilián také věděl, že poručík Adámek, jakkoliv zbrklý a mladý, splní svůj úkol a najde Hedviku Miloňovou. Ještě chvíli se bude potulovat městem, bloudit a skrývat se. Ale dříve či později jí zákon stejně dostihne. A s naprostou určitostí věděl, že nadporučík Pěnkava a upovídaný Falta jsou ti praví, kterým mohl svěřit pátrání pokojenci uneseném nešťastnou Věrou Hánovou. A byl přesvědčen, že je zdárně dokončí. Ještě chvíli bude žena ležet vedle dítěte, které považuje za vlastní dceru, než jí náhoda krutě, ale spravedlivě probudí. Já opravdu nevím, Tondo. Já bych nerad někomu způsobil nepříjemnosti. To je v pořádku, pojď. Ta žena totiž tvrdila, že dítě má. Kdyby tak neodpovídala popisu, který jsem se tady náhodou dozvěděl na ulici tady od Toníka, totiž od soudu a poručíka. Jak se jmenuje? No to je právě to. Já jsem totiž ty papíry zahodil, protože ono vlastně k žádnému úřednímu výkonu nedošlo. Moment. Havlova? Já jsem se totiž taky trošičku napil, nezlobte se. Moment. Kalvinský, ano. Údajný otec toho dítěte. Inženýr Kalvinský z ředitelství OKD. Inženýr Kalvinský. Ano, co je? Bezpečnost. Co je? Pane inženýre, vy jste otcem dítěte slečny Havlové, tuším, že? Myslíte Hanovou? Já jsem ti říkala, že od té ženský nebude nikdy pokoj. Mami, prosím tě, omluvte nás. Pohopte. Ten k zbláznění.
Je pravda, že jsem chodil s Věrou Hanovou. A taky je pravda, že v 6. měsíci přišla o dítě. A to je nejméně rok. Od té doby jsem ji neviděl. Až před týdnem najednou telefonovala, že prý máme spolu dceru. Že jí měla celou tu dobu někde na venkově, abych se na ní přijel podívat. Odmítl jsem. Zatímco vy jste jí zřejmě uvěřili a proto mě táte ve 4 hodiny ráno z postele. Omyl, pane inženýre, my nehledáme vás, my hledáme jí. Jak tomu mám rozumět? Hanová je podezřelá z únosu dvou dětí. Cože? Víte, kde bydlí? Byl jsem u ní předevčírem, nebyla doma, chtěl jsem ji uklidnit. Jirko, přece si mi slíbil, že... Nech toho, mama. Tak kde bydlí? No? Bezpečnost. Bydlí u vás slečna Hanová? Ano, nahoře má pokoj. Je tam si nějaký dítě? Má přece dcerušku. Včera byla nějaká stonava, ale pánové, pánové. Nechoďte ke mně. Jestli uděláte ještě krok, skočím s holčičkou dolů. Holčička, kterou jste měla včera, zemřela. Tohle je chlapeček, slečno Hanová, a taky není váš. To moje dítě. To víš, že je to tvoje holčička. Přece si chtěla, abych se na ní přišel podívat. No, tak... Tak jsem přišel. Jiří. Celá uplakaná. Měl by si vidět Jindy, jak se směje. Kdo je to? To nic. Já pánům potom všechno vysvětlím. Nikdo ti neublíží. No. Neboj se. Vrať mi ji! Co pak fotra? Mám ten minimax nějak vyrost. To je ten správný. Obsah je podle předpisu a počet odpovídá. Hmm, takže jste ten příkaz k výměně přece jenom sehnal. To bych se načekal. Učil jsem do těch kluků hasičských celou noc, jak jsem je umluvil. No a teď už jsou tyhle kousky po celém výstavišti. Takže jste nám vlastně přišel říct, že už nic nepotřebujete. Vlastně jo. To mě připomíná nějakýho Loubala, co byl, ano, v 57. to letí. Okrskářem v Chodově u Prahy. A ten začal chodit v únoru na městskou správu. Tiše, já... chlapi. Starý má na drátě nemocnici. Kilián. Dobré jitro.
Mohl byste mi říct, jaký je stav nadporučíka Baucha? To ráno bylo v Ostravě příjemné letní počasí a zprávy o vlně vyššího tlaku od Baltu se ukázaly pravdivé. Začínal druhý den každoroční výstavy. Lidé se probouzeli a stejně jako jejich město nevěděli nic o tom, co se dělo v noci. Ostatně skutečnost, že jiní lidé dopadli zločince, zachránili dítě a stále ještě pátrají po dívce, která uprchla z domova, není ani tak zajímavá či neobvyklá, aby se proto někdo musel znepokojovat. Je přece samozřejmé, že někteří musí bdít, aby ostatní mohli spát. Major Kilián nemohl také vědět, že jeho nadporučík Bauch se nedostavil na poradu, protože sledoval dvojici milenců. Sledoval je už několik dní a to, že jsou milenci, ho na nich zajímalo nejméně. Zatím jim nemohl nic dokázat, ale měl jakési tušení, že právě tento den mu přinese úspěch. Co už major Kilián vůbec nemohl vědět, byla skutečnost, že Hedvika Miloňová je ve městě a právě se marně snaží dovolat své přítelkyni Evě Weissové. Dokonce by ho asi toto zjištění příliš nezajímalo, protože v těchto okamžicích neměl ještě o existenci obou dívek ani tušení. Že by někdo z legrace jako vtip unesl matce dítě, to se myslím dá vyloučit. Neměl by ho u sebe týden. Buď se chtěl pachatel rodičům pomstít, ale to by se za tu dobu zjistilo, a nebo má někdo vnitřní potřebu přivlastnit si dítě, jakékoliv, natrvalo. A tohle odložil, protože bylo mrtvé. Všem, jestli je to tak, tak můžeme čekat další únos. Souhlasím. Co navrhujete? Uvědomit hlídky na ulicích, nakonec je výhoda, že jsou kvůli výstavě zdvojnásobeny. Znovu hledat v evidenci, ale hlavně začít na tom zdravotním středisku. Dobrá. Pověřuji tím úkolem vás a nadporučíka Faltu. Já teda nevím, ale já ještě jsem sloužil v Praze a honili jsme ve 64. do šustu. Tak nám ohromně pomohla televize. Vy jste věděli, jak vypadá, co má na sobě. Dokonce jste znali i jeho jméno, proto to k něčemu bylo. My bychom jenom poděsili město a to potřebujeme ze všeho nejméně. Co zas? Slyším. Máme tady hlášení o pohřešované osobě. Moment. Pište. 16-letá Hedvika Miloňová. Utekla rodičům z Vrbna.
Vzala sebou pravděpodobně matčinu vkladní knížku na jméno Aurelie Miloňová. Rodiče předpokládají, že utekla do Ostravy za svou kamarádkou Evou Weissovou. Miloňová je asi 156 cm vysoká, štíhlé postavy, na blond odbarvené vlasy. Ano, konec. Rámek, rozešlete popis hlídkovým vozům a vemte si to na starost. Provedu. Říkám vám, teď tam nemůžete, náčelník má operačku. Chci mu jenom něco ukázat. Ač to máte, fotr? Nesu to náčelníkovi, aby viděl, jak má zabezpečený výstaviště. Víš, jaký to má v obsah? No nevím, a celkem za to mě to ani moc nezajímá. Ale tohle rozešleš hlídkovým vozům a všem klukům, co jsou ve službě. Hned? Jo, hned. Město. Tak co je ještě? Vyhlašujem pátrání. Ale mám vypůjčený služební auto. Za chvíli musím odjet. Nevíš, jak to dlouho může trvat? Ježišmarja, fotr. My tam máme kvaltovku a vy na nás nějakým blbým jinemec. Vlasy dlouhé, blond. Ono to teď opravdu nejde. Oblečena. Kalhotový komplet do oranžové barvy. Dopoledne se v Ostravě oteplilo. Meteorologové hlásili vyšší tlak od baltu a lidé už plánovali, co budou dělat v sobotu a v neděli. Ve městě sice začínala každoroční výstava, ale jinak to byl obyčejný letní den. A to, že právě tento den přijela do Ostravy 16-letá Hedvika Miloňová z Vrbna, ho neučinilo o nic zajímavější. Přibližně v téže době se v Bystru na Gotwaldově třídě domlouvala 30-letá Libuše Zahradníková se svým stejně starým milencem Emilem Kučerou. To, o čem mluvili, bylo pro ně tak důležité, že si ani nevšimli muže, který je už delší dobu sledoval. To už bylo zajímavější, i když ne neobvyklé. Takové věci se v životě stávají. Mnohem horší zážitek čekal ten den zaměstnance zdravotního střediska číslo 12. Kdo si neznámý odložil v čekárně dítě a odešel, ani si ho kdokoliv všiml. I to se někdy stává. Maminky a tatínkové jsou roztržití. Neobvyklá a hrůzná byla však na této události skutečnost, že dítě bylo mrtvé.
dneska od rána, ale nic neviděli ani neslyšeli. Zbylé tři chaty toho inženýra Večorky, paní Ciprové a Henrika Brody, jsou zamčené, zámky neporušené, uvnitř nikdo není. Spojili jste se s majiteli? No, to snad až později, soudru majore. Máte pravdu. Vždyť my zatím ani nevíme, na co se jich zeptat. Našli jste něco? Není tam Bauchova pistole? Tady v autě? Ne. Mě toho zřejmě sledoval. To je jasné. Ale koho? Celní odbavení bude až v Polsku při vyzvednutí za lever. Jo, dobrý. Ovládej se trochu. Když já mám strach. Blázni, o nás přece ještě nemůžou vědět, ne? Soudruhu poručíku, my jsme před domem té Vajzové. Ještě nepřišla z práce. Tak na ní počkejte a zůstaňte pak na blízku. Až se u ní Miloňová objeví, tak ať ji zdrží a upozorní vás. Jo, a řekněte taky té Vajzové, že kdyby nechtěla spolupracovat, že by to mohlo pro ně mít docela vážné následky. To je ona. Mhm, děkuju. Dobrý den. Slečna Eva Vajzová. Ano. Znáte Hedviku Miloňovou z Vrbna? Mluvila jste s ní dneska? Ne. Co s ní? Holky, co dokážou roztočit sál, ty všude rádi vídaj. Tančí, kdo truchlí, i ten, kdo se smál. A nemaj zvláštní výdaj, do číštení víno oběd na tvář. No ty se spíš paraví, tak potvrdíš sám. Ale že bychom si někam sedli? Někým pánům pro mě poslanou sním a říkám, že mi přišla téměř na zavolanou. Ono umíš mluvit? Hele, když si hrát a neobtěžuj. Jo. Právě čím se odvětším, ať zlesla. Nic. Recidivisti, kteří měli co dělat s dětma, můžeme vyloučit. Já si taky nedovedu představit, že by u nás někdo unes dítě, aby potom za ní žádal výkupné. A nebo aby ho zemsty zabil. Proč? Já si pamatuju takový případ. Bylo v 61. Nepočkej, ve 62. V 61. Nezlob se. On to bude bez pochyby velmi zajímavý případ, ale až potom, jo.
Když to dítě umřelo, proč ho pachatel neodložil někam stranou? Proč s ním šel na středisko, kde je tolik lidí? A jestli si myslel, že se dá zachránit, proč se o to nepokusil? To vůbec není normální. Slyším. Ano. Rozuměl jsem. Přijedeme tam. Konec. Kapitán Touš zůstane tady napřímo a zařídí všechno potřebné. Piš si. Ve 2:15 bylo oznámeno hlídkou, že nedaleko autobusové zastávky Lhotka byl neznámým pachatelem přepaden příslušník veřejné bezpečnosti. Na místě je skupina pracovníků obvodního oddělení. Vyšetřování povedu sám spolu s poručíkem Lukášem. Ten přepadený je nadporučík Bauch. Byl pobodán nožem a zranění je vážné. Co to znamená, zranění je vážné? Zatím vím jenom to, co jsem řekl. Mám zavolat k němu domů? Ne, to zařídím sám. To už zůstane tady napřímo, jak jsem říkal, a pěnka v asfaltu odjedou na to středisko. To snad může počkat, ne? Já žádám, abych byl přizván k vyšetřování toho přepadení. A proč? Protože Bauch je můj kamarád. A já vám slibuju, že si nedám pokoj, dokud toho grázla, co to udělal, nedostanu. A dokud ho nepřizabijete a neskončíte ve vězení. Právě proto jdu na to sám. Soudruzi, každý ví, co má dělat. Odchod. Lukeši, napřed pojedeme do nemocnice a Havránek by měl jít sám. Co zdru náčelníku, proč mě nevezmete sebou? Protože jsem vzal Lukeša. Moc toho nenamluví a je klidnější. Nemyslíš si, že ti nerozumím, Adánku, ale snaž se taky porozumět mě. Pomoc raději těm kamům. A podívej se na ty evidence recidivistů. Ať to zní, jak to zní, ale mnohem důležitější než zraněný Bauch je pro nás pořád ten neznámý únosce dětí. V zájmu vyšetřování je ovšem nutné o celé záležitosti nemluvit. Alespoň zatím. Tady pan Nekuda možná někoho viděl. Dobrý den. Dobrý den. Byla to ženská, pane kapitáne, taková drobná a hubená. Na sobě měla takový dlouhý tmavý kalhoty a takový ten kabátek s kapsama, co se teďka nosí. Odešla odtud? To já nevím, ale já si myslím ovšem, že byla nějaká divná, když šla kolem vrátnice. Víte, to člověk pozná. Nebyl to hubený mladík s dlouhýma vlasama? Mladík? Co? Vlastně moh. Já jsem mu přes ten vysoký límec neviděl do tváře, ale když to teď říkáte... No, vidíte, pane kapitáne, a já bych řekl, že něčeho takového je schopná jedině ženská. Děkujem. Tyhle ty ochotní svědky mám rád, zvlášť, jsou to starý děci. To mě, kdy to bylo, 59. Jo. Jeden takový svědek, důchodce, tahal třikrát za sebou až do Hřiněvce a pořád si vzpomínal na něco novýho. Já jsem tam za ním jezdil a říkal jsem si, je to starší člověk, ono se mu to pomalu vybavuje. Houby, on chtěl, aby se ho považovali, že má styky s bezpečností. To už nám nezbývá nic jiného, než si vykládat nějaký fousatý historky. Co je ti? Co? Nic. Já na toho Baucha taky pořád myslím. Když se od něho něco dovíme? To nevím. Jak to nevíte? Můžete mluvit nahlas, pacient je v bezvědomí. Proto vám taky nemohu říct, kdy bude schopen rozhovoru. Možná dnes, možná zítra, možná vůbec ne. Přece jenom bych si přál, aby tady zůstal můj člověk. Je-li nějaká naděje, že by se Bauch probral? No prosím, ale nečekejte zázraky. Zraněný ztratil hodně krve. Že žije, je jeho velké štěstí.
Víte aspoň, kdo mu to udělal? Zjistit pachatele bude těžký, soudru majore. Tady jsme nenašli nic. A co pes? Dovedl nás jenom na louku. A tam se stopa ztratila. Vzali něco Bauchovi? Zase, že ne. Doklady i peníze měl v kapsách. A pistoli? No, to musel mít vůbec u sebe. Nemusel. Ale mohl. Co tamhle? Rekreační oblast, soudru majore. Je tady pět chat. Tohle je seznam majitelů. Ti dva první jsou tady. Vysvětlovat. No, rozhodně mě dneska večer nečekej. Ano, něco mimořádného, bohužel. Adam. Už musím končit, já tě ještě zavolám. Je to zlý případ, soudruzi. Jediná naše výhoda je v tom, že dosud nic neproniklo na veřejnost. Dovedete si představit, jaká by vznikla panika. Maminky by se bály z domu a zvláště dnes, kdy ve městě začíná výstava, by v každém neznámém člověku viděli únosce dětí. Utajení celé záležitosti musíme udržet co nejdéle, to je rozkaz. A teď stručně k tomu, co víme. Před týdnem nechala stát paní Březinová kočárek se čtyřměsíční dcerou Janou před samou sluhou na náměstí Lidových milicí. V obchodě byla jenom 5 minut, ale za tu krátkou dobu stačil někdo dítě odvést. Ačkoliv to bylo ve špičce, kdy je kolem samoobsluhy plno lidí, nikdo si ničeho nevšiml. Zpočátku to vypadalo jako nejapný žert. No, spíš krutý než nejapný. Ale sami víte nejlépe, že někteří zdejší chlapi mají drastický smysl pro humor. A slyším. Ano. Tak mi to sem pošli, já se na to podívám. Soudružko, dávajte všechno, co je pro mne na příjem. Touší, kdo je tam teď místo tebe? Havránek. Řekni mu, ať se nikoho nepouští. A ať přepíná jenom ty hovory, které jsou důležité. Kde je na poručík Bauch? Jak to, že tu není Adámku? Řekl jsem, že svolání platí pro všechny. My jsme ho volali, není doma. Snad mu to žena vyřídí, aby přišel, až se ozve. A proč by mu to nevyřídila? No, ženských člověk nikdy neví. Říkal jsem, že to zpočátku vypadalo jako hrubý vtip, ale další den jsme našli kočárek zastrčený za čekárnou autobusové zastávky do Havířova. Pátrali jsme v tom směru, začali vyhodnocovat podezřelé osoby, matky, kterým zemřelo dítě, duševně narušené ženy, recidivisty. Ale pokud vím, nic důležitého se neobjevilo. Až dnes asi před 1:30 volali ze zdravotního střediska číslo 12. Našli tam unesenou holčičku. Byla mrtvá. Dítě bylo odloženo v čekárně kožní ambulance, kde se dneska neordinuje. Ke všemu ještě byla polední přestávka. Pacienti by si určitě něčeho všimli, ale takhle nemáme zase nic. Poslal jsem tam výjezdovku a vás jsem pozval, abychom se poradili. Tak to je zatím všechno. Víme pouze to, že někdo unesl kojence. Nevíme, proč to udělal. A dokonce nemáme ani tušení, jestli je to muž nebo žena. Major Kilián byl pevně přesvědčen, že pachatele najdou. Starost mu dělala otázka, jak dlouho to bude trvat a co všechno si ještě během té doby může přihodit. Nevěděl, že člověk, kterého musíme najít, byl v této chvíli nedaleko. Seděl v jedné z ostravských advokátních poraden a mluvil právě o dítěti.
Jestli vám dobře rozumím, slečno Hánová, jste matkou asi 5měsíční dcerušky a chcete, abychom otce dítěte, inženýra Jiřího Kalvinského, přiměli k placení alimentačních příspěvků. Já od něho žádné peníze nechci. Tak co tedy? Aby se přišel na holčičku podívat. A to ještě neviděl? No to všem. Snad by bylo nejlépe, kdybyste zašla na odbor sociální péče. Nebo ještě lépe, kdybyste se obrátila přímo na podnik, kde pan inženýr Kalvinský pracuje. Pokud to všem víte. Vím. Na ředitelství OKD. Co jsem dlužná? Nic. Neposloužil jsem vám žádnou odbornou radu. Tak děkuji. Naschledanou.